já vám budu vyprávět, jak se z brambor dělají oblíbené bramburky. Nejlepší české brambory se nakrájí na silné plátky a do zlatava osmaží. A takové bramburky jsou mnohem bramborovější. No, přesně jako tyhle. Také tradiční české bramburky Bohemia připravujeme poctivým způsobem. Mají silnější řez, takže jsou pěkně bramborové a křupavé. Tradiční české bramburky Bohemia v oblíbených příchutích. To pravé bramborové.